Těšila jsem se. A už dokonce myslím, že to je nějaký druhý termín, takže jsem se o to těšila víc. Takhle, já se těším a zároveň jsem taková plná obav. A je to takový adrenalin. Někdo skáče bungee jumping. Já jdu sem. Nemám tentokrát. Jsem to tak nechala jako... Když jsem tady byla poprvé, tak jsem to uhádla v noci. Že se mě bude ptát na mé rodné jméno. Protože by ho zapomněla, že by se znovu zeptala. A na co já bych se zeptala? Co by mě tak opravdu zajímalo? Asi by mě zajímalo, protože jsem znala jeho rodiče, tak možná by mě zajímalo, jestli docenil něco, v čem je po nich, nebo naopak, v čem je mu líto, že po nich není. Jsem taková jako před skokem bungee jumping. Jakože jsem zvědavá, jaký to bude za toho letu a bojím se pádu. Děkuju.